Ciao. Ah,
Zeigt den Klapper, ja, voll. Hey, kommt schon hier, dann helft doch, helft. Schade, schade. Dann grüß dich, Joshi, Joshi, ja. Zack, dann haben wir es nicht kommen. Ja, ja.
tělo, Keďo, do těla. Dobře, blíží. Tam, Váňa. Pojďme, pojďme, ale! Nevadí pohrát.
Necháme toho, jo, nemám na vás náladu. On mě furt buzeruje. Začněte se hýbat, jeden jak kule, jo. Jedno. Vy jste jak kule, na hubách. Stanu. Sorry, tělo, jenom tělo. Jdeme na líst, jdeme na líst. Ne. Ta šeda. Hoši, musíte jít ale vidět hráčů, stojíte tři vedle sebe, kam mám to má dát. Ne, do vzduchu. Ne, Romário! Gol! Gol!
proti! Taku! Ale to je pozdravný! Vyši to, Mori! Či! Ale to skákalo super, ale dobře, ale... Jeden! Taky střel!
Bacha, klika. Bratinho. Tak,
Dobře,
Ať na nich dotáhni ruce nohy, pojď! Thank you.
Hey, stop it!